Triky a vysoké dávky adrenalinu byly hlavní náplní 8. ročníku soutěže nazvané FFT Slopestyle. Titul pro nejlepšího biker akrobata putoval do Polska, ale nestratili se ani domácí závodníci. V bikeparku ve stylu westernového města nedaleko sídliště Dukla v Ústí nad Orlicí se po roce opět sešli bikeři z několika evropských států, aby se utkali o titul vítěze v rámci dalšího pokračování soutěže v akrobatické jízdě na kole. Letos tady máme kolem 30 bikerů. Máme země Maďarsko, Polsko, Slovensko, Čechy a samozřejmě Rakušáky. FFT Slopestyle je speciálním závodem, u kterého není hlavním měřítkem rychlost jízdy a dosažený čas. Jedeme na dvě kola, jak finál, tak kvalifikace. Počítá se ta lepší jízda a kluci jedou na nejlepší triky. Samozřejmě nesmí spadnout, to jsou hnedka body dolů. Takže hodnotíme trik, provedení, kvalitu. Leckdy děsivě vypadající karamboly se naštěstí vyhnuli domácímu závodníkovi Aleši Drymlovi, který se probojoval do finále soutěže. Letos jsem nadmíru spokojený, protože minulý rok se mi rozbilo kolo v tréninku, takže jsem měl jenom jednu tréninkovou jízdu před kvalifikací. Pravidelným účastníkem a čtyřnásobným vítězem je Tomáš Zejda, který si přijel letošní 8. ročník především užít. Je to pro mě taková tradice, protože spoustu závodů jezdím vlastně v Evropě, po světě, ale sem se vždycky rád vracím. Z prvenství a finanční odměny ve výši 35 000 korun se radoval Šimon Gojek z Polska. Dnes to pro mě byl první závod v České republice této sezóny. Byl jsem příjemně překvapen, jak se mi zadařilo. Milujeme tuhle trať, protože byla prostě báječná. V dobrém budou na Orlicko-Ústecký bikepark vzpomínat i druhý Jakub Šidžina z Polska a třetí Jakub Hale z České republiky.